Dobrý podvečer, nebo možná spíše už večer. Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO, tedy systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. A dneska se budeme zabývat rozvojem digitální gramotnosti ve výuce. Pro teď bych už ráda přivítala lektora dnešního, Tomáše Jeřábka. Dobrý den. Dobrý den. Výborně, slyšíme se, vidíme se. Vy působíte na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a konkrétně na katedře informačních technologií a technické výuky. Také jste vedl projekt, velmi zajímavý, který spojoval 9 pedagogických fakult v rámci České republiky pod názvem Podpora rozvoje digitální gramotnosti. V čem ten projekt spočíval a některé jeho aktivity jsou stále dostupné, nebo řekněme, probíhá udržitelnost a můžete je nabídnout učitelům, jak tedy rozvíjet digitální gramotnost? Tak, dobrý den, děkuji za představení a za uvítání. Ohledně projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti, tak vlastně i díky tomuhle projektu si myslím, že se uskutečňuje tento seminář, respektive je to samozřejmě díky projektu SIPO, ale díky tomu, že vlastně ten projekt přinesl ty výstupy a řešil tu problematiku digitální gramotnosti, tak vlastně kolem toho, dá se říct, se teďka hodně věcí řeší. A z hlediska toho, co ten projekt řešil, tak samozřejmě bylo do toho zapojený 9 pedagogických fakult, ale spíš asi je dobré podotknout, že vlastně se to účastnilo také mnoho učitelů, didaktiků mimo pedagogické fakulty, vlastně z různých oborů věnujících se vlastně v rámci učitelství a které nějakým způsobem, nebo ty jedinci nějakým způsobem vlastně mají blízko k využívání digitálních technologií a vlastně k rozvoji digitální gramotnosti. Co se týká výstupů, tak já o některých budu dneska vlastně i na tom webináři mluvit, protože dá se říct, že vlastně ty výstupy a vůbec ten tříletý běh toho projektu je jakýmsi základem tady toho dnešního webináře. Takže určitě vzniklo spoustu materiálů, jak pro učitele přímo, tak i metodiky, tak i podpůrné školení a samotné koncepty kolem digitální gramotnosti. Já si dovolím ještě jednu otázku. Ona, ta online výuka, která probíhala v podstatě nepřetržitě za poslední dobu, digitální gramotnost obecně podpořila. Ale když se podíváme na to živelné využívání informačních komunikačních technologií, bylo to vždycky správně, nebo vidíte nějaká úskalí, co se týká právě využívání informačních komunikačních technologií napříč školami? Opravdu jsme rozvíjeli tu digitální gramotnost, nebo je to trošičku jinak podle vás? Tak, určitě jsme v nějaké rovině a v nějakých, dejme tomu, částech tu digitální gramotnost rozvíjeli. Otázka je, jestli jsme ji více rozvíjeli u učitelů nebo u žáků. A pak je tady samozřejmě ta druhá věc, že samotná ta forma, která vlastně teďka naběhla jako, neříkám, že nová, ale vlastně nejpopulárnější poslední rok z hlediska, nebo aspoň nejčastější, to znamená ta online výuka, tak ačkoliv jsem to slyšel na mnoha místech, včetně ministerstva školství, že nám s tou digitální gramotností hrozně pomohla, tak je zapotřebí si uvědomit přesně o tom, že rozvoj digitální gramotnosti tkví v rozvoji kompetencí žáků. A vlastně online výuka se zaměřuje na to, jak rozvíjet všechno možné, nejenom digitální kompetence, ale skrze online výuku, skrze tady digitální prostředí. Což neznamená úplně, že se nutně rozvíjí digitální gramotnost žáků. A to jste mi zase nahrála, protože vlastně o tom tady bude taky část toho mého semináře nebo webináře. Já jsem za to velmi ráda, přeji vám také hodně úspěchu v rámci právě rozvíjení oné podstatné digitální gramotnosti, troufnu si říct možná i mediální gramotnosti, kterou jsem se zase zabývala mnoho let já. A pro teď už vám předám slovo. Těším se na vaši prezentaci, prosím o sdílení a za Národní pedagogický institut i projekt SIPO. Děkuji, že jste si dnes udělal čas. Pěkný podvečer všem. Děkuji. Tak, vážení účastníci, já dovolte mi teďka nasdílet obrazovku a pokračovat vlastně tady
po úvodu, kde mě kolegyně Třísková vlastně uvedla, tak pokračovat tady v tom webináři. Jak už bylo řečeno, ten dnešní webinář se bude zaměřovat na digitální gramotnost jako takovou a konkrétně samozřejmě na to, jakým způsobem ji rozvíjet. Předpokládám, že většina z vás v posledních měsících zaznamenala revize RVP pro základní vzdělávání a s tím související i vlastně začlenění implementace digitální gramotnosti. A vlastně doufám, že ten webinář je v tomhle směru tím pádem i jakoby velmi aktuální pro vás. Na začátku tady mám dvě takové otázky, které, nebo u nich doufám, že na konci tohoto webináře vlastně na ně budete moct odpovědět, že ano, protože to je v podstatě mým cílem vám tady představit a objasnit, jakým způsobem je vlastně vymyšlená ta koncepce rozvoje digitální gramotnosti a jestli je to vůbec zapotřebí se tím zabývat. To znamená, jde o to, jestli je opravdu vhodně navržená ta koncepce v rámci toho českého kurikula. To znamená od RVP až po v podstatě tu nižší úroveň kurikula, to znamená do ŠVP a v podstatě i ten záměr, jakým způsobem by to mělo být rozvíjeno v samotné výuce. No a druhá otázka, jestli je vůbec zapotřebí se vlastně tím rozvojem digitální gramotnosti ve školním vzdělávání zabývat. Vlastně jsem pokládám, ačkoliv jsem samozřejmě o ní přesvědčen, že odpověď zní ano, tak ji sem pokládám z toho důvodu, že si myslím, že pořád tady máme v úzovkách tu práci vlastně ty učitele v dobrém přesvědčit, že opravdu je to správná cesta a že je to zapotřebí. Tak a teď pojďme už na ten samotný obsah, co nás tady dneska čeká. Nejdříve si povíme, nebo se tady pokusím vymezit samotný obsah té digitální gramotnosti, potažmo digitálních kompetencí a vlastně souvislosti s tím začleněním do RVP, tak jak to je aktuálně nastaveno. Pak bychom se tady podívali blíže, jak vlastně ta digitální gramotnost souvisí s konkrétními obory, jak se dotýká ostatních oborů, protože v podstatě do této doby všichni měli věci kolem digitální gramotnosti, kolem ICT, podobných konceptů nebo témat, tak měli všichni spojeni v podstatě se vzdělávací oblastí nebo oborem informační komunikační technologie a to se taky promítalo do způsobu vlastně výuky a vůbec toho pojetí ve školách. No pak se tady podíváme to asi nejzásadnější, jak vlastně na ten rozvoj digitální gramotnosti ve výuce, jaké máme, nebo respektive vy jako učitelé, protože předpokládám, že většina z vás, těch dnešních účastníků, jsou učitelé, jaké máte možnosti, kam se obrátit, po jakých materiálech šáhnout a podobně. A to se týká vlastně i samotné té podpory. Tak, co je samotná digitální gramotnost? Definic najdete celou řadu, ta vymezení v podstatě se pořád motají kolem toho, jednoho a podobného. Není to v úvozovkách nic úplně nového. Já jsem tady v té definici, kterou tady zmiňuji, vytučnil tři slova, protože si myslím, že je důležité si uvědomit, že nejde ani tak pouze o to, že se máme naučit používat digitální technologie v té nejzákladnější rovině. To znamená to, co se většinou od mladých lidí a v podstatě od těch žáků předpokládá, že se naučí používat softwary a hardware. Ale jde o to, že vlastně bychom je měli vést a u těch žáků rozvíjet nějaké bezpečné, kritické a tvořivé využívání těch digitálních technologií. To je to, co je zapotřebí si vlastně uvědomit, že se zatím skrývá mnohem víc než samotné dovednosti. Definice najdete celou řadu, zde tady dávám nějaké odkazy na v podstatě materiály nebo stránky, kde najdete i bližší popsání té digitální gramotnosti.
Nebudu tady teďka tady jakoby číst nebo konkrétně citovat, ale říkám, ta definice se dost často v podstatě shoduje. Dobré si taky uvědomit, že digitální gramotnost se ozývá poslední roky, rezonuje a dříve rezonovala podobným způsobem počítačová gramotnost nebo síťová gramotnost, případně stále rezonují pojmy jako informační gramotnost nebo taky mediální gramotnost, což tady zmiňovala v úvodu moderátorka vlastně paní Třísková. A zde je mimo jiné trošku i vyznačen tento koncept digitální gramotnosti, který svým způsobem vlastně zahrnuje nebo se prolíná i s těmito ostatními koncepty. To znamená, pokud jsou mezi vámi učitelé, kteří se blíže věnují mediální gramotnosti, kritickému vůbec hodnocení mediálních zpráv, samotné informační gramotnosti, tak věřím tomu, že vlastně zde uvidí a vidí ten průnik toho, že všechno tohle svým způsobem do té digitální gramotnosti vlastně patří. V kontextu digitální gramotnosti, která vlastně, jak už tady bylo uvedeno, tak je nějakým souborem vlastně digitálních kompetencí, tak když se budeme bavit o těch samotných digitálních kompetencí, tak mezi nimi najdeme v podstatě jak dovednosti, tak vědomosti, tak postoje, hodnoty a strategie. To znamená, zase tady připomenu, netýká se to jenom rozvoje dovedností a vědomostí kolem informačních komunikačních technologií, potažmo digitálních technologií, ale úzce se to dotýká, nebo mělo by se ten rozvoj digitální gramotnosti dotýkat vlastně i rozvoje postojů a hodnot, které souvisí s používáním digitálních technologií. A současně i vlastně strategií, které by žáci měli používat při používání digitálních technologií, tak vlastně využívat vhodné strategie, jak řešit určité problémy, jak plnit nějaké úkoly, jak komunikovat vzájemně, jo, jak tvořit obsah. To znamená, měli by vlastně volit i efektivní cesty, které by samozřejmě ctily i ostatní složky té digitální gramotnosti. Když se budeme bavit o samotných digitálních kompetencích, které v podstatě tvoří obsah té digitální gramotnosti, tak narazíme na to, že v podstatě ty digitální kompetence jsou nějakým způsobem dále jakoby děleny do určitých oblastí. A když se podíváme blíže na ty oblasti, tak více pochopíme to, co konkrétně ta digitální gramotnost vlastně obsahuje. Jedna z těch hlavních oblastí je informačně datová gramotnost. Řekl bych, že mezi ty hlavní oblasti patří celkem tři oblasti, a to je kromě té první ještě komunikace a kolaborace a tvorba digitálního obsahu. Když se podíváme blíže na tyto v podstatě oblasti, tak všem budou, řekl bych, blízké a všichni si pod tím budou umět představit spoustu věcí. A samotné ty oblasti digitálních kompetencí se dále ještě dělí na v podstatě dílčí kompetence. Ty tady nebudu vyjmenovávat. Tadyhle níže vlastně v té prezentaci máte i odkaz na vymezení digitální gramotnosti. Já tady jenom ukážu v podstatě ukázku na webu. Doufám, že ji vlastně všichni teďka vidíte. A tady vlastně na této stránce, což je stránka projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti, tak je vlastní vymezení a podrobnější vymezení digitální gramotnosti a těch kompetencí a je tady rozpis těch jednotlivých dílčích kompetencí. Kdybyste chtěli jít ještě dále a vlastně se víc dozvědět o tom, co ty jednotlivé kompetence znamenají, co vlastně uvnitř si pod tím představit, protože někdy to nemusí být úplně tak zřejmé, tak na této stránce najdete odkaz na v podstatě detailní koncept digitální gramotnosti.
A v rámci něho jsou pro každou digitální dílčí digitální kompetenci vlastně rozpracovány tyto tři úrovně podle toho, jak jsme se dopracovali k tomu, že vlastně tyto úrovně by měl žák nějakým způsobem za své studium základní a střední vzdělávání, v rámci středního vzdělávání a základního, že by vlastně k těmto úrovním měl plus minus dokráčet. Samozřejmě není to o tom, že základní úroveň znamená první stupeň a pokročilá úroveň znamená střední škola. Každá určitá kompetence je svým způsobem více či méně rozsáhlá a ten jejich rozvoj napříč vzděláváním vlastně musí být přirozený a není úplně shodný. Takže tady vlastně je pak dílčí, respektive detailnější pohled na jednotlivé kompetence. Ve shrnutí v podstatě tady uvádím to základní vymezení těch oblastí, to znamená informační datová gramotnost, která se týká vyhledávání, hodnocení, vlastně kritického hodnocení a ověřování informací a dat v digitálním prostředí. Pak je to rozhodně komunikace, spolupráce, sdílení v digitálním prostředí. S tím samozřejmě souvisí další jakoby části, které se týkají netikety, týkají se digitální identity, které vlastně při komunikaci jedinec vlastně využívá a měl by nějakým způsobem si hlídat. No a samozřejmě je to samotná ta tvůrčí kompetence, to znamená tvorba obsahu. To znamená nějaká úprava a vytváření digitálního obsahu. K tomu se zase vztahují úzce autorská práva, jakožto taková přidružená oblast nebo obsah této oblasti, protože v momentě, kdy budeme tvořit obsah, tak je zapotřebí rozhodně ctít vlastně autorské zákony a autorská práva. Ještě tady uvádím vlastně programování jakožto část, která v tomto kontextu, ji tady uvádím hlavně kvůli tomu, aby bylo jasné, že digitální gramotnost se netýká jenom ostatních vzdělávacích oborů vyjma informatiky. Naopak, v informatice ta digitální gramotnost má velké místo také. Vedle těchto tří základních vlastně oblastí jsou tady další dvě oblasti. A to je bezpečnost a řešení problémů. Celkově vlastně v tom základním konceptu je těchto pět oblastí. Já tyhle dvě oblasti tady trošku dávám bokem, protože jsou to oblasti digitálních kompetencí, které svým způsobem prolínají do veškerých činností, které souvisí s těmi prvními třemi. To znamená, pokud já budu vyhledávat v digitálním prostředí, budu tvořit nebo budu komunikovat, tak bych rozhodně měl ctít nějaké bezpečné chování a zároveň většinou veškeré tyto aktivity provádím z důvodu, že potřebuji vyřešit nějaký problém nebo nějaký úkol. A tím pádem bych měl volit vhodná řešení, vhodné strategie a vhodné cesty. Že to je zhruba to, co se vlastně týká těch oblastí digitálních kompetencí. No a pak je tady třetí, nebo teda třetí, respektive šestá oblast, kterou bychom tady mohli zahrnout jako určitou propedeutickou oblast digitálních kompetencí, protože je to věc, která je v podstatě základem, bez níž nejde v podstatě rozvíjet ostatní oblasti a ostatní kompetence. To znamená, jsme si vědomi toho, že je nutné rozvíjet i tyto základní, v podstatě dovednostní a znalostní nebo znalosti a dovednosti v rámci digitálních kompetencí, tak, aby se dalo navazovat vlastně už v těch pokročilejších oblastech. Jak je to v českém kurikulu? Jak jsem říkal, předpokládám, že většina z vás to ví, takže tady spíš jenom pro připomenutí. Donedávna vzdělávací oblast informační komunikační technologie, která byla v rámcově vzdělávacím programu zahrnuta, tak byla transformována do nového oboru, respektive do nové oblasti informatika a dostala i nový obsah tato oblast, respektive tento obor informatika.
A spousta věcí, které vlastně se řešily v tom starém oboru ICT, tak svým způsobem pokrývá nová klíčová kompetence digitální, která je vlastně v RVP vymezena také. To znamená, přibyla nová klíčová kompetence, která je nějakým způsobem rozpracována a je v souladu s tím, co jsem tady teďka vlastně vám ukázal, to znamená s těmi dílčími oblastmi kompetencí. A tímto směrem se v podstatě vydalo, dá se říct, nebo se vydala ta strategie českého vzdělávání z hlediska rozvoje digitální gramotnosti. Kromě tohoto vymezení v RVP, tak se počítá s tím, a doufejme, že se to stane, že v nějaké následující větší, takzvané velké revizi RVP se vlastně digitální gramotnost propíše konkrétně i do jednotlivých vlastně vzdělávacích oborů, po případě oblastí. Tím pádem bude pak jednodušeji identifikovatelné to, jaké obory by měly vlastně řešit jakou část té digitální gramotnosti. A v podstatě teďka bychom mohli navázat na to, zda vlastně v rámci toho českého kurikula je v současné době ta digitální gramotnost zaimplementována vlastně vhodně. A tady je konkrétní znění té digitální klíčové kompetence, jak je v RVP. A pokud bychom si prošli postupně ty jednotlivé body, tak bychom v podstatě byli schopni velmi v uvozovkách nejednoduše, ale jasně identifikovat ty jednotlivé oblasti digitální gramotnosti, které se váží k těm konkrétním bodům té kompetence digitální v RVP. To znamená, každý bod je tady vlastně možné spojit s určitou oblastí těch digitálních kompetencí. Nebudu tady extra blíže rozvádět, jenom si vezmu třeba ten poslední bod, který vlastně tady už v tom samotném obsahu vlastně zmiňuje, že vlastně žák předchází situacím ohrožujícím bezpečnost zařízení i dat. To znamená, je tady jasná vazba na tu bezpečnost, která se netýká ovšem jenom bezpečnosti, dejme tomu, dat a zařízení, ale i bezpečnosti vlastně samotného. To znamená, je to i nějak, mělo by se to týkat i prevence v oblasti kyberšikany, v oblasti dalších vlastně příbuzných konceptů, které souvisí vlastně s napadáním jedinců skrze vlastně digitální prostředí a skrze internet. No a samozřejmě je tady nějakým způsobem zahrnuta i oblast komunikace a kolaborace, i když vlastně v rámci RVP je samostatná klíčová kompetence, a to je kompetence komunikativní. To znamená, vlastně v tomhle směru se tady do jisté míry ty jednotlivé kompetence klíčové i prolínají. Nicméně zde je to jakoby více zvýrazněno právě z hlediska toho, aby bylo jasné, že do té digitální gramotnosti ta komunikace patří. Tak a postupně se dostáváme k tomu, jak vlastně tu digitální gramotnost rozvíjet, respektive jak to souvisí s tím naším oborem. Budu předpokládat tady to, že na začátku máme učitele, který v podstatě tápe v tom, jakým způsobem on má nyní rozvíjet digitální gramotnost v oboru. Abych ještě přiblížil ten vlastně tu myšlenku a tu strategii toho, jakým způsobem rozvíjet digitální gramotnost vlastně ve škole, tak je ten, že jelikož se to stalo klíčovou kompetencí v rámci RVP, což si myslím, že tam vlastně patří, protože je to věc, která je nadoborová, je to věc, která je nad nějakým samotným obsahem konkrétního oboru, tak je to na správném místě. A tím pádem
podstatě je v uvozovkách povinností každé školy tuto klíčovou kompetenci rozvíjet podobně jako ostatní kompetence. A logicky to pak vlastně staví školu, potažmo učitele, před problém, jakým způsobem to mají uchopit. Jak vlastně máte uchopit rozvoj digitální gramotnosti? Vy se doteďka oblastem digitálních technologií a ICT v této rovině nevěnujete, nevíte pořádně vlastně, kde začít a máte možná pocit, že máte učit něco, co by měli učit informatici. To je docela běžná představa, s kterou jsme se setkávali a stále setkáváme. A já se pokusím tohle teďka tady nabourat, tuhle tu představu. To znamená, na začátku máme učitele, který tápe. Nyní už víme, co je digitální gramotnost, co je jejím obsahem. Tím pádem můžeme pokročit dál. A je zapotřebí teďka vědět, jak ta digitální gramotnost souvisí s tím mým konkrétním oborem, který já vlastně jehož výuku zajišťuji v rámci školy. V momentě, kdy vím, jak to souvisí s mým oborem, tak mi chybí další kus a to je, abych věděl, jak tu digitální gramotnost vlastně rozvíjet. To znamená, jaké složky, jakými metodami, jakými materiály, co k tomu použít, vlastně na co bych se měl zaměřit a tak dále. V momentě, kdy budu vědět jak, tak budu zapotřebí nebo budu potřebovat mít k dispozici nějaké materiály a tím pádem nějaké podklady do výuky. Takže zapotřebí se soustředit na to, kde seženu výukové zdroje, kde seženu metodiky, kde seženu další vzdělávací materiály pro žáky a podobně. No a v momentě, kdy tohle všechno mám splněno, tak učím a v tu chvíli považuji takového učitele za v úzovkách osvíceného v kontextu této problematiky, protože jsem si vědom toho, že to není nic jednoduchého do toho naskočit. Aspoň tak, jak to většina škol teďka chápe, že vlastně by do toho měla naskočit od září. Ještě tady připomenu to, že samozřejmě, ale to školy a ředitelé, doufám, už všichni vědí, že není zapotřebí do toho naskočit nutně teďka od září v plném, ale v podstatě jsou tady nějaké 2 roky na to, aby se škola postupně adaptovala a vlastně připravila na, dá se říct, plné uchopení toho rozvoje digitální gramotnosti napříč těmi předměty. Tak, bod 1 máme splněn a teďka bych se tady posunul k těm dalším vlastně 4 bodům. Aby jsme věděli, jak souvisí digitální gramotnost v oborech, tak se tady odkáží na vlastně materiály, které vznikly v rámci projektu, který tady už byl na začátku zmiňován, to znamená podpora rozvoje digitální gramotnosti. A v rámci různých aktivit se týmy, které byly vlastně složené z didaktiků a i akademiků i učitelů jednotlivých oborů, se zaobírali vlastně analýzou těch vzdělávacích oborů, aby zjistili, jak ta digitální gramotnost s tím daným oborem souvisí. Tyto materiály jsou dostupné zase na stránkách projektu. Já se tady zase s dovolením nebo dovolím ukázat nějaké analýzy. Jsou zde vlastně na webu v rámci tady záložky digitální gramotnost v oborech a pokud si vezmeme například zeměpis a geografii, tak většina těch analýz má velmi podobný koncept. A doporučuji všem učitelům, aby si vlastně analýzu pro ten svůj obor přečetli. Je to jakási úvodní, v podstatě taková vstupenka do toho, pochopit ten smysl a možnosti rozvoje digitální gramotnosti v tom vašem oboru. Kromě celkového jakoby pohledu na obor a na digitální gramotnost, tak jsou tady pak většinou rozebrány v kostce jednotlivé oblasti, které nějakým způsobem vlastně s tím daným oborem souvisí. Ať už více nebo méně. Je zřejmé, že ne všechny obory jsou vhodné pro rozvoj všech kompetencí. V tomhle kontextu v podstatě nám z toho vychází určité závěry, které souvisí vlastně s těmi možnostmi rozvoje.
Protože některé oblasti digitální gramotnosti úzce souvisí s oborem. Je to v podstatě úzce souvisí s tím obsahem. A tím pádem ty obory mají za mě v podstatě povinnost tuto část digitální gramotnosti učit, respektive rozvíjet u žáků. No a pak je samozřejmě spousta kompetencí, které jdou rozvíjet napříč obory ve všech možných oborech. Vezmeme-li si například oblast kompetencí informační a digitální gramotnost, to znamená vyhledávání informací, jejich hodnocení, kritické posuzování, tak tady najdeme úzkou paralelu v podstatě se všemi obory a s moderními metodami a formami výuky, které by měl učitel aplikovat, kde v podstatě dochází k tomu rozvoji té digitální gramotnosti. No a tady v podstatě narážíme i na takovou provázanost potřeby učitelů a potřeby vlastně rozvoje té digitální gramotnosti, protože učitel, aby mohl vlastně používat rozličné metody, aby mohl začleňovat digitální technologie do výuky, aby mohl využívat i různé zdroje a pracovat s žáky, tak potřebuje, aby žáci určitou úroveň digitálních kompetencí už měli. Takže to je jedna rovina, kde vidíme potřebu toho, proč je vlastně nutný tu digitální gramotnost u žáků rozvíjet. A nejde tady právě jenom o dovednosti a vědomosti, ale jde tady i o nějakou tu míru bezpečného chování a o nějaké vhodné návyky. No a pak je tady ta druhá rovina, kdy vlastně samotný ten předmět nebo samotná ta výuka má určitý potenciál tu digitální gramotnost rozvíjet. A to v každém předmětu. Někde více, někde méně. My si tady ukážeme na chvilku, že i v tělesné výchově se najde prostor pro rozvoj určitých oblastí digitální gramotnosti. A není to o tom, že by žáci běhali s tabletem po dvorku. Je to opravdu o nějakém smysluplném začlenění. Takže to je vlastně to, co je důležité v těch oborech hledat. A tady vás odkážu a doporučím vlastně ty materiály, které se týkají toho, těch analýz. Pro ukázku nebo lehce vytržení jsou tady určitá témata, která souvisí s konkrétními vlastně obory. V českém jazyce se určitě a literatuře se určitě najde prostor nebo přímo se tam najde téma komunikace, najde se tam téma netiketa a k tomu v podstatě příbuzná témata v oblasti digitální gramotnosti. Stejně tak ve výchově ke zdraví v podstatě nějakým výstupem té analýzy je, že opravdu přispívá nebo měla by přispívat k tomu postihnout vlastně rizika ve vztahu ke zdraví souvisejících s užíváním technologií, respektive nadužíváním. Takže tady máme jasný směr a jasný jakoby účel nebo spíš poslání oboru výchova ke zdraví. Podobně výtvarná výchova samozřejmě zase může rozvíjet jiné složky. To znamená, máme tady oblasti jako, nebo témata jako vizuální tvorba, nová média, autorské právo. To všechno vlastně souvisí s tvorbou digitálního obsahu a s nějakým způsobem jasně s výtvarnou výchovou. Postupně se dostáváme k tomu, co vlastně znamená ten rozvoj digitální gramotnosti. A řekl bych, že začlenění digitálních technologií, respektive ICT do výuky, protože doteďka se velmi často dlouhou dobu zmiňovalo využití ICT ve vzdělání, jakožto určitá mantra. A my se tady ale posouváme dál. Můžeme říct, že na začátku při začleňování ICT do vzdělávání se chápal ICT jako nástroj pro inovaci výuky, motivování žáků, přinést něco nového. Mezi učiteli většinou panovaly obavy, případně nadšení. V podstatě to byly dost často takové dva tábory. Obavy s nadužíváním ICT a z toho, kam to směřuje, a naopak na druhé straně nadšení z toho, že to obohacuje výuku. Posunuli jsme se dál, kde možná se tady neslo heslo, že ICT ve výuce je nutnou součástí. Jsme v dobách interaktivních tabulí a podobně. A řekl bych, že tato doba už je taky trošku za náma. Není nutné pokaždé do
výuky začleňovat digitální technologie. Tady určitě najdeme zastánce toho, že je to nutná součást výuky a zároveň tady najdeme jasné odpůrce. No a já doufám, že se vlastně posunujeme na tu rovinu, že od začleňování a využívání ICT se dostáváme k rozvoji digitálních kompetencí. A tady už nemluvíme o tom, že využíváme digitální technologie ve vzdělávání. Samozřejmě můžeme, ale nemusíme. A tady je otázka, jak se k tomu vlastně učitelé staví. A samozřejmě se tady objevuje otázka, kdo to bude učit, když na to nejsou učitelé připraveni. Ano, je to tak, bude to bolet, ale zapotřebí vlastně tady pracovat s nějakým rozvojem učitelů a s dalším vzděláváním učitelů a vlastně s přípravou učitelů na tuhle oblast. První věc je ta, aby vlastně tady nastalo nějaké souznění s tím, že je to zapotřebí a že vlastně by k tomu měli učitelé přispívat plošně, jednotně a ne vlastně roztrhaně, každý individuálně. No a tady už se dostáváme k tomu, k těm dvou, dá se říct, rovinám, jak vlastně hledat, respektive jak identifikovat ten rozvoj, nebo možná kde hledat ty možnosti rozvoje digitální gramotnosti v tom daném oboru. Jak jsem říkal, jedna rovina je ta, že ty kompetence, ten jejich obsah přímo souvisí s obsahem oboru. Už jsem tady některé příklady ukázal. A samozřejmě pak je tady ale i ta druhá rovina, kde v podstatě většina oborů má potenciál tu digitální gramotnost rozvíjet. Rozvíjet pomocí různých metod, pomocí vhodných forem výuky, pomocí v podstatě určitých, řekl bych, hodně nastavených přístupů k té výuce. A je to od začlenění některých samozřejmě digitálních technologií také, ale i o začlenění nějakých prostě postupů a metod. Znamená, to jsou tady dvě roviny, v kterých by vlastně učitelé měli hledat to svoje možné působení v tom, jak rozvíjet digitální gramotnost. Pokud bych tady měl zmínit některé doporučení, tak v podstatě, jak jsem říkal, není nutné po každé zapojovat, a rozhodně to tady nechcem proklamovat ani já, že digitální gramotnost a její rozvoj souvisí s využitím ICT ve vzdělání. Může být, ale to zapojení těch digitálních technologií musí být smysluplné. Kromě toho je zapotřebí se soustředit v mnoha předmětech nebo oborech i na rozvoj vlastně postojů a návyků, protože tam do této doby v podstatě ta digitální gramotnost má největší mezery z hlediska jejího rozvoje. Dovednosti a znalosti v oblasti používání ICT nebo nástrojů, ať už hardwareu nebo softwaru, tak částečně jsou pokryty. Ale postoje a nějaké správné návyky a strategie, tak tady vlastně je velký prostor a jakoby velká díra. No a pak je to tady o tom, co už jsem tady vlastně zmiňoval. No a pak bych tady zdůraznil tu část, že ten rozvoj vlastně probíhá spirálově. Ty jednotlivé kompetence se postupně rozvíjí od v podstatě prvního stupně až po střední školu. Rozvíjí se napříč předměty, rozvíjí se napříč ročníky a je zapotřebí vlastně tady v rámci školy hodně komunikovat a najít nějakou společnou strategii, jak v podstatě na sebe i navázat z hlediska těch konkrétních například dovedností nebo i znalostí, aby vlastně se dalo navazovat a postupně rozvíjet dál a dál. Tak, čas nám trošku běží, takže, ale myslím, že nám to docela vyjde. Dostáváme se tedy k té podpoře a k tomu, že pokud už vím, jak učit, respektive ne vím, jak učit, ale tuším, že vím, jak souvisí digitální gramotnost s mým oborem, tak pak je zapotřebí se vlastně soustředit na to, jak ji rozvíjet, no a hledat
v podstatě nějaké vhodné tipy a inspirace. Tady bych odkázal na vlastně podporu, která doteďka svým způsobem byla v režimu pilotním, to znamená v roce 2020 a ještě začátek 2021. Tady běželo, dá se říct, běžel tady pilotní běh vzdělávacích kurzů pro učitele v oblasti digitální gramotnosti. A tyto kurzy by měly být dále vlastně nabízeny ze strany NPI, možná, že i přímo skrze projekt SIPO. To už je pak otázka možná na, jakoby na zástupce projektu SIPO nebo přímo NPI. A vlastně dále by měly být nabízeny tyto vzdělávací kurzy školám. Tyhle kurzy jsou koncipovány tak, že se skládají ze dvou částí, které jsou v podstatě jakoby nutně na sebe navazují. První věc je obecná, to znamená, tam se opravdu blíže seznámí učitel s tím, co je digitální gramotnost, s konkrétními kompetencemi, s tím vlastně, jak souvisí ty kompetence obecně s výukou, s rozvojem a s nějakými stupni vzdělávání a jaké existují podpory a tak dále. No a na to navazuje ta didaktická pro učitele ta zásadní část, to znamená, kde se opravdu řeší, jak rozvíjet v tom daném oboru konkrétní kompetence, jaké kompetence s tím oborem souvisí, jak vlastně se na ně zaměřit, co z toho vybrat a samozřejmě jsou tam konkrétní i představení materiálů a v podstatě nasměrování učitele na zdroje, na modelové ukázky toho, jaké materiály lze ve výuce využít. Kromě těchto kurzů, které jenom ještě abych upřesnil, tak vlastně jsou uvažovány ve formě kombinace prezenční a distanční formy, to znamená blended learningu. Samozřejmě v současné době byly realizovány, nebo díky aktuální situaci byly realizovány v podstatě formou online a distanční částí, to znamená čistě e-learningovou formou. A ta online část nahradila v podstatě tu prezenční. Nicméně do budoucna se určitě počítá s tím, že by ty kurzy byly nabízeny, nebo aspoň doufám, v té kombinované formě s tou prezenční. No a vedle těchto kurzů jsou tady k dispozici další možnosti, a to jsou vlastně masivní otevřené kurzy, takzvané kurzy, které jsou teďka k dispozici na stránkách nebo na portále Eduscope. Jeden se jmenuje Jak na rozvoj digitální gramotnosti svých žáků a druhý je určen vlastně pro rodiče, to znamená zaměřuje se na rozvoj digitální gramotnosti svých dětí. Samozřejmě nemyslím si, že je úplně smysluplné absolvovat oba kurzy. Jde o to, kdo se cítí víc v té určité roli, ale samozřejmě učitelům tento MOOC kurz slouží, ten první, jako opravdu bližší seznámení se s tím celým konceptem digitální gramotnosti, ale nenahrazuje to samotný ten didaktický kurz, který je zaměřen a ušit opravdu detailněji a konkrétněji na učitele daných oborů. No a teď se dostáváme k tomu, kde vzít materiály. Kde vzít nějaké modelové materiály, na které vlastně můžete navázat nebo které můžete rovnou využít. Tady bych vás odkázal primárně na tyto dva zdroje, přičemž druhý zdroj Digiškola EVP.cz tak vlastně v sobě zahrnuje i některé materiály, které jsou publikovány tady na stránkách digigram.cz. A zde jsou materiály, které v podstatě, předpokládám, že většina z vás zná klasické Doomy, které byly na RVP, na metodickém portále RVP. A na stránkách digigram.cz vznikly v podstatě takzvané digitální vzdělávací zdroje, které kombinují samotné ty materiály, ale přikládají k ním i konkrétní metodiku. Já vám tady jenom lehce
ukážu ukázku, když už jsem mluvil o té tělesné výchově. Tohle je vlastně ta stránka, kde jsou ty digitální vzdělávací zdroje. Je možné si tady vyfiltrovat podle cílové skupiny, to znamená, jsou tady materiály od mateřské školy až po střední vzdělávání a je možné si je vyfiltrovat dle patřičného oboru. A pokud si vyfiltrujete tělesnou výchovu, tak tady máte třeba materiál zdravotní tělesná výchova, kde máte stručnou anotaci. Je tady metodika, která je docela zásadní. A v této metodice totiž najdete informace o tom, jak s daným materiálem nakládat. Najdete tady věci, které souvisí se samotným zaměřením a popisu daného materiálu, pro jaký obor, pro jakou věkovou skupinu, pro jaké téma případně. Jsou tady další věci, které souvisí vlastně s tím, abyste byli schopni implementovat ten materiál do výuky, to znamená to, co všechno potřebujete vědět, jaké cíle si ten materiál klade, respektive ta výuka s tím materiálem, na jaké digitální kompetence se vlastně zaměřuje a taky na jaké další kompetence se zaměřuje. To znamená dost často vlastně oborové nebo kompetence, které souvisí s daným oborem. No a pak je tady většinou zmíněn nebo uveden vhodný postup, to znamená konkrétní návod pro učitele, jak s tím materiálem pracovat. To znamená pro každý materiál někdy rozsáhlejší, někdy stručnější popis, jak s daným materiálem pracovat. U tohoto, konkrétně u tohoto materiálu je k dispozici ještě vlastně samotný ten materiál v podobě webové stránky, kde je vlastně, kde jsou věci, které jsou v oblasti teorie, ale jsou tady například i v tomto případě konkrétní soubory. Soubory pro, nebo soubor cvičení, kde jsou vždycky ukázková videa plus nějaké komentáře a vlastně informace pro, nebo další jakoby informace k tomu, jak s tím materiálem pracovat. Ať už pro žáka nebo pro učitele. Spousta těchto materiálů je i v podstatě ve formě aktivity. Když se vrátím do té prezentace, tak ty materiály nejsou jenom nutně vyloženě jako takzvané dumy, to znamená prezentace, aplikace, případně nějaké další online materiály, videa či audiosoubory, ale dost často jsou to i samotné aktivity, to znamená, je to vlastně návrh nějaké aktivity s předpřipravenými pracovními listy, případně s předpřipravenými online sdílenými dokumenty, které si může vlastně učitel stáhnout a použít. Takže těchto materiálů je tady celá řada. No a tím se dostávám pomalu nakonec, protože koukám, že se čas naplňuje. A já bych teďka dal asi prostor pro vaše dotazy a zároveň děkuji za pozornost. Podívám se teďka do chatu. Tak, je tady dotaz na vysvětlení digitální kompetence, respektive kompetence digitální, tak jak je začleněn, tak jak je definována v RVP. Momentík, využívá digitální technologie, aby si usnadnil práci. Tak, tenhle ten konkrétní bod je v podstatě úzce souvisí s tím, aby žák byl schopen najít nebo v podstatě vybrat vhodná řešení, aby dokázal ty digitální technologie používat automaticky, aby dokázal v podstatě používat rychle, efektivně, aby to nebylo pro něj přítěží, ale aby naopak to byl pomocníkem. Ať už je to při práci, při studiu nebo kdekoliv jinde. Váže se to tady k tomu řešení problémů, protože je to přesně o tom, že pokud bychom se podívali na řešení problémů, tak
Kdybychom se podívali na rozklíčování té oblasti řešení problémů, tak ty problémy můžou být v podstatě několika druhů. Jsou to technické problémy, které běžně člověk řeší. Ať už je to nefunkčnost tiskárny, ať už je to problém s tím, že antivir vám něco nechce zobrazit nebo vám nejde připojit se k internetu a podobně. Je to od jednoduchých problémů, které souvisí s ovládáním zařízení, až po složitější problémy, které souvisí s tím, jak nasdílet správně materiál nebo dokument v cloudovém úložišti tak, aby k němu mohli všichni a zároveň vám ho nemohl třeba někdo upravit. No a pokud on zná tyhle ty věci, tak je schopen rychle a efektivně volit vhodné postupy, aby vlastně dosáhl toho, co potřebuje. A s tím souvisí i tady ta identifikace potřeb. To znamená, je zapotřebí vědět, co chci, je zapotřebí vědět, co si můžu dovolit pomocí digitálních technologií a po jaké digitální technologii vlastně šáhnout. A tím pádem pak můžu vhodně volit samozřejmě vhodné řešení. Vrátím se do té prezentace, doufám, že jsem částečně tohleto vysvětlil. A je to přesně o tom, aby vlastně dokázal ty digitální technologie použít vlastně ke zlepšení té své práce a aby vlastně mu byli pomocníkem. Tak to se týká konkrétně tohoto bodu, který tady je. Tak, půjdu na další otázku. Tak, dotazy na SIPO asi přejdu, protože se mě moc netýká. Provázanost českého jazyka a IVT v budoucích EŠVP. Ano, tohle je věc, která dost často rezonuje vždycky v diskuzích. Někdy se to uvádí, že vlastně výuka Wordu, když to zjednoduším, by měla přejít do předmětu českého jazyka. A samozřejmě češtinář se staví na zadní. Já ho chápu. Na druhou stranu, tato interpretace je vlastně velmi chybná. Protože, jak tady už je řečeno, vlastně tady by se nemělo jednat o výuku nebo o vlastně výuku práce s Wordem, ale mělo by tady jít přesně o věci, které souvisí s úpravou textu jako takového, s typografií, přesně jak tady je řečeno, s korekturami a tak dále. To znamená, to jsou přesně tadyhle v tom dotazu, pokládám, že to vidíte, jestli to sdílím, které s tím souvisí. Takže tady jste to uhodili hřebíček na hlavičku. V češtině souvisí opravdu úprava textu. Žák by měl vědět, co znamená nadpis, co znamená obsah, co znamená odstavec. Ono se to netýká nutně jenom vlastně práce v textovém editoru, ale vlastně se to týká obecně významu toho nadpisu, k čemu ten nadpis je, proč vytučňujeme text a podobně. A vlastně s tím související i nějaké vhodná nebo nějaká vhodná pravidla pro vlastně práci s textovým editorem. A zároveň dle mě by mělo zůstat určitá část práce, například z balíky Office v informatice. Ale vlastně jenom určitá část, která souvisí s těmi základními, dejme tomu, propedeutickými kompetencemi. To znamená s tím, co je to za softwary, obecně k čemu jsou dobré a jaké existují třeba různé varianty. Ale věci jako úprava textu už vlastně patří do českého jazyka. Tak, tady je dotaz na začlenění hodiny informatiky do prvního stupně, na první stupeň. A to je přesně tadyhle ta věc, kde máme informatiku jako nový obor a digitální gramotnost jako klíčovou kompetenci. Samozřejmě se předpokládá, že ten rozvoj digitální kompetence i na prvním, nebo gramotnosti, i na prvním stupni bude rozprášen, jak tady píšete, do jednotlivých předmětů, včetně informatiky. A zároveň informatika zůstává v rozsahu a nově by měla mít rozsah, jestli se teďka nemýlím, 2 hodiny na prvním stupni. A
To znamená, i do informatiky bude rozprášen rozvoj digitální gramotnosti, nebo by měl být. Ale zároveň v informatice je nový obsah. Databáze DVZ vyžaduje heslo. Nevyžaduje, pozor, jelikož teďka doběhl čerstvý projekt a ještě se pracuje na dofinalizování některých materiálů, tak v rámci databáze DVZ, když tady nás tam odkáží znova, tak jsou tady dvě tlačítka, veřejná databáze a databáze DVZ. Prosím, jděte do té veřejné, kde budou v brzké době naprosto všechny materiály dostupné ve finální verze. Digitální vzdělávací zdroje databáze je vlastně určena pro projekt a byla určena pro vlastně ověřování. To znamená, ověřené a finální materiály najdete v této části. Jinak, pokud půjdete tady na stránku digitální vzdělávací zdroje, tak tady se vlastně i o těch materiálech něco dozvíte. Tak, a myslím, že ještě zbývá dotaz tak na jeden, teda čas na, wow, jeden či dva dotazy, ale je jich tady dost. Dotaz, ano, kurzy na digigram.cz jsou již proběhlé. Protože projekt skončil, toto byly kurzy v rámci projektu, nicméně podobné kurzy budou vypsány ze strany NPI, počítám. Kdy, to už je dotaz na NPI, případně na SIPO. Ale rozhodně bombardujte NPI a snažte se, protože oni slíbili a předpokládám, že taky vypíšou. Jinak se to týká, ano, jak budou proškolování učitelé všeobecných vzdělávacích předmětů. To jsou přesně ty kurzy, které s tím souvisí. Tak, čtu tady další dotazy. Digitální kompetence, digitální gramotnost není jedno a totéž. Je to zmíněno na začátku prezentace, takže to nebudu tady odpovídat. Tak, učení dovednostem používat MS Office byla v informatice doménou, ano. A bylo to špatně, protože tam patří jiné věci. To znamená, tato dovednost používat MS Office se rozpráší prostě do všech předmětů, včetně informatiky, jak jsem již řekl. Ono v informatice nebude jenom programování. Ani hlavně programování. Řeší se někde skutečnost, že na školách není přístup k technologiím pro všechny žáky v požadovaném počtu, tak aby vyučujících různých předmětů mohl rozvíjet příslušné kompetence? Ano, to je věc mimo jiné, kde my teďka ještě zpracováváme určité doporučení. A tady si myslím, že je na snadě jedna z cest. Za prvé, nesoustředit se na fyzické, pevné počítačové učebny, ale jít cestou mobilních učeben. A druhá věc, spousta těch dovedností a spousta těch kompetencí nebo obsahu těch kompetencí jde rozvíjet i opravdu aktivitami, které nevyžadují digitální kompetence. V rámci materiálů v těch digitálních vzdělávacích zdrojích je tam materiál, který je určen přímo pro obor informatika, pro obor kyberbezpečnosti a je to desková hra. To znamená, je možnost volit mnoho cest a mnoho metod, jak vlastně vyučovat. A jak jsem říkal, není nutný vždycky mít k ruce digitální technologie. Mnoho let se pracovalo jedním způsobem a teď se příliš rychle musíme všichni přizpůsobit změnám. Připravená podpora je příliš roztříštěná. Neexistuje jeden oficiální web veškerých změn. Tak, tadyhle si myslím, a to už je věc samozřejmě na tu podporu. Tady bych odkázal na web edu.cz, konkrétně revize edu.cz.
Odkaz, myslím si, že i v prezentaci, minimálně v tom vymezení na začátku digitální gramotnosti, kde byste měli mít v podstatě veškeré podklady, co se týká odkazů na materiály, odkazy na to, co to je, odkazy na to, jak je to vymezeno v RVP, odkazy na podporu, to znamená, to už není moc otázka, bohužel na mě, ale je to spíš otázka na ministerstvo, respektive NPI, kdy tato podpora bude vlastně kompletní a co tam všechno bude. Souhlasím s vámi, že teďka je to teoreticky rychlé, nicméně opravdu berte to tak, že tady jsou teďka jakési 2 roky na to, aby se s tím školy zkusily nějakým způsobem poprat a vlastně postupně tu digitální gramotnost začlenili. Doporučení ode mě je takové, že není nutné začít hnedka plošně ve všech předmětech rozvíjet digitální gramotnost, ale na každé škole jsou určití, dejme tomu, zkušení učitelé v oblasti ICT a s využíváním ICT ve výuce. Zároveň je tam metodik nebo koordinátor ICT. A zároveň je tam učitel informatiky. Učitel informatiky by měl opravdu zůstat učitelem informatiky, ale metodik ICT by měl v podstatě velmi v této oblasti napomáhat ostatním učitelům. U střední škol, kdy to začne platit, to se mě taky ptáte trošku špatně, nevím. Teďka byla revize RVP ZV, připravuje se revize gymnaziálního vzdělávání z důvodu toho, že samozřejmě se to týká i 8letých gymnázií, nebo mělo by se to týkat těch prvních 4 let 8letých gymnázií, ale rozhodně, tady koukám, že už je i odpověď od někoho dalšího, se plánuje postupně tato revize i u středního vzdělávání. Jinak povinně RVPZV by mělo platit, nebo má platit od roku 2020, abych teďka neřekl 23, od 1. září 2023. Ale říkám, odkazy vás zase spíš tady na té stránky, na ty stránky ministerstva školství. Tak, já bych se tímto asi tedy rozloučil. Já děkuji za pozornost a doufám, že aspoň vás to nasměrovalo správným směrem a neodradilo vás to. A naopak v podstatě odpovědi na ty první 2 otázky jsou nyní ano. Děkuji, nashledanou.